Nazýváme jádra jako vnitřní nebo i pravá a ve druhém pak vnější, tedy nepravá. Pravá jádra jsou z větší části odklopena kovem, proto je jejich namáhání enormní. Mezi hlavní požadavky kladené na jádra vzpomeňme žározvornost, plynovou propustnost, rozpadavost a přiměřenou pevnost, čímž se vlastně neliší od nároku na formu. Ručně můžeme zhotovit jádra několika do půdy a do kesonu, které se ještě i dnes používá na výrobu buď v takzvaném loži měkkém nebo ve tvrdém. V měkkém loži zhotovujeme velmi jednoduché výstupy. Tvrdé lože může být přímo v půdě slévárny anebo obklopeno betonovým kesonem, který brání přístupu vody. Nad podlahu může přečnívat menší část formy obklopená rámem. Pro zachycení tlaku je dno betonové jámy armováno ocelí. Lože se pěstuje z levného prodyšného materiálu, například škváry, koksu či suchého písku. Nakonec si popíšeme šablonování, které je založeno na použití desky ve tvaru průřezu části či celého odlitku. Deskou se pohybuje v předem upěchovaném formovacím materiálu dvěma způsoby, buď posouváním, anebo rotací. Podle posunu šablony vzhledem ke tvaru dutiny rozeznáváme šablonování podélné anebo příčné. Šablona může mít tvar nejen konečný,